Děkujeme, Monče, bylo to krásné. Výživné, nicméně jedeme home, pokud tady chceš vydostat, tak víte všechno, že se vše daří vynikajícím způsobem. A jsem tak trošku anděl, strážní dědečka Římečka. Nicméně psal mě Robo, že za chvilku bude fotilku MTR, volá mu jen dostupný, takže nevím, co se děje nebo neděje, proč tam není signál, zřejmě je ve vlaku ještě a je možné, že se s ním ještě dneska potkáme. Každopádně teď jdu domů a necháme všechno takzvaně open. Los. Los. A máme tady známého oblíbeného Roba, který teď aktuálně je kde? Kde seš? Haló? No? Kde seš? Přelouč? Jo. Přelouč? No to jsi tady za chvíli, ty vole, já ty zrovna jedu, já jsem teď natáčel, víš, byl jsem za Řípkem a tak dále. Je tam akorát Liboros a Monča, Monča je samozřejmě, Liboros zase bude žádlit a Monča smrdí až na půdu. No, jak tady budeš dlouho? Asi. Co? Jo, takhle dáme si ještě vědět, až pojedu třeba na Hrádko pod Polko. No, dobré. Protože já už teď tam sám nechce, víš, a už ty jich ksichty mě vůbec nebavěj. Ty jich ksichty, já jsem teď zachraňoval Říbečka, víš, je na ulici. Takže to, ale dáme si vědět, jo? Tak je bingo, čus kámo, no, čus. Čus, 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 čus. Jak jsem řekl, necháme to bingo se open, prostě teď se mi tam úplně nechce. Zase točit ti, je sán, ale víme o tom. Pas? No, máme tady Dallas. Udělal jsem ti po sobě asi na půl hodinky hají. Přiznám se. A dal jsem si NO z Nutrition Chopu. Reflex. Samozřejmě, nezapomeň dátko psychopat, to se slovo pagatos. Reflex za liter, protein. NOčko. A když si to všechno dáš, tak potom nebudeš spát jako Mája. Nicméně, přehodím vozy. Robo je v Jackhouse a půjdeme se podívat za den za milou Moni. No a potom tedy mi udělám takzvané rychlé kolesa, Las Hrádkos, Behandos, máme to oficiálně dovoleno. Nos. A náročně to viděl výbol své. Chtěli jsme jít tím prvním prudkým svahem a uprostřed číhal Kořínek, ale se svým brákou kámo. Takže ta nástrava byla tak, řekl bych, hustá, že bych 100% hustě spadl na hustá ústa. Proto tedy my jdeme tudy my. Kařínku, ty si myslíš, že mě dneska dostaneš. Nicméně mám tady jedno červené. Pro Marušku možná zjistíme, jak na tom lávu, zkusíme zavolatit, ale já pak na ročenka asi spíš uvážu, pokud tam budou kočičky. Rokinek! Nelíbete se mládeži? Hello everybody, kdo se tady líbe? Maruška je sama? Ježíš Maria, já to viděl, to byla pusa. Pusa Robo Jackhouse. Jack, Norris je doma? Jo, on ještě. Já možná to, jestli nevezmu ročinka na to, viď, na vodítko. Kde jsou kočičky? Kočičky? Jo, tak já momento. Tak, jedna jsem si dovolil, když jdu kolem. Zdravíme Roba, ježíš, to je piva. Ježíš, to je piva, to předpokládám, že ale není prohlejce. To jsem měl takový v autě, jo? Díky moc. Prosím tě, zaprvé, Robo, jak se máme? Co nového? Dobré. Ty jsi normálně psal a já jsem byl od rána, já jsem tam byl také, tam byl ještě fanoušek, to je jedna věc. A za druhý dědeček Říbeček, já jsem to říkal, Marušce ona ho nezná. Ale můžu tě říct, kdo tady byl včera? Můžeš ty? No.
Povídej, Maruško. Jo, to já vím, to jsme se bavili. No. A pavouk, víš, že skončil pavouk? No, můžeme typovat ti. Tak, ne, odvážel ho taky záchranka, jako lábuse, ale do jiného zařízení. Do jakého? Do záchytky. Správně, Maruško. Tam se byl taky. A dědeček Hříbeček, ty ho znáš, možná ne osobně, z videí. Ne, z videí. Dědeček Hříbeček teď je právě u Vesmířanu, já jsem tam postavil stan, vybavil. Už konečně. No. Byl trošičku ve zvláštním stavu, jakože psychicky na tom není dobře, no. Počkej, ale nebyl ten velký stan. Ten se vám nepodaril. Ne, ne, ne. Dostal jsem od Faroušku, to jsem ještě vlastně nevydal, ale takový krásný stan, to jsem mu vybavil. Byl jsem tam ráno, udělal jsem nákup, budu dělat každý den nákupy a budeme něco vymýšlet třeba s těma sociálními pracovnicemi a tak dále. Jo. Volal jsi to? Lábusovi, jak mu je? Lábus je na nádraží od včerejška v noci, takže ho vzali. Cože? Dali mu, udělali mu rentgen, dali mu injekci a dali mu prášky a jde. Je zdravý. Maruška mu vybrala léky a je tam na nádraží. Ty tam je? Už od včerejška o 2 hodiny. A kde tam je? Sedí vevnitř. A dali mu ještě i berla. No, já jsem ho viděl. Fakt? Jo. A kam půjde? A kam půjde? Já nevím. Já jsem mu řekla, aby... No. Tomu ani nevolej. Lábusovi? Nevolej. Ne, Lábusovi kde je? No, protože Lábus má vybitý mobil. Jo. No. Takže... Teda Jirkovi, ať si pro něho dojde. Jako zpátky, když nemohu vůbec třeba chodit. Když já jsem tam dnes... No. Víš, to jste mě zabili? No. Já jsem ho tam viděl, když jsem vystopil. Jo. No. Dali mu injekci a dali mu prášky. No, já mu, ona mu... Roky ne, ať jsem nalazil do toho. Potem. Roky ne. Do ty dvě zase, močau. Fakt? Tak ty, jak jsi mě zabili, já se nejprve podívat, co mám vymyšleno. To nevím, on nemůže jít, i když má berla. Posluchy, on tam jo. Sedí celou dobu od včera, od dvěra. Já jsem si myslel, co mu hrozně víš, měl ruku jako a... Dobre, nemá nic, že má nějaký zánět, dali mu barle. Maroška mu vybrala léky, zanesla mu. A bude se na nádraží jako, anebo co to? Já jsem volala Jirkovi a Jirka říkal, že nemá čas, že jde do sběru s Klárou a že ať sedne prý na dvojku a jede k nemocnici a že si ho tam vyzvednou. A on nemůže ani... Takže by šel tam do toho krytu zase? Jo. A že prej nemůže dojít ani na autobus, na trolejbus. Jsi to blázen normálně. Nechali ho, prostě ho vyhodili. Jo, no tak já se pak půjdu podívat. Půjdeme se podívat za Moni. Půjdeme se tam podívat a já pak půjdu teda s Lábusem. Já ten stan právě, co jsem měl pro Lábuse, jsem teď dal Hříbečkovi. Já myslel, že bude v tom krytě teďkon. Už nemám další stan. A jde zpátky do karavanu. Tam nemůže. To je jeho karavan, ne? Proč to nemůže? On tam by zmrznul. Teďko, když je venku v noci bylo 15 stupňů ještě. No. A čím se překraje, když má deky? No tak tomu tady někdy obstarám za oběru v kontíky, ne? To jsou malé věci, ale jako kdy, jak bude se na nádraží? Monča prikryje. Monča prikryje, když Monča je v karavanu. Jo, už zase se mají radi. Včera tyho aliky se neplatili, mě už řekl moje bolí úplně hlava. Ty z toho Liborosa. Ty tam byl fanoušek, že by jí odnes na Slovensko. Tvrdila, že jede za mamičkou. Že by jí odnes až domů. Přijde takovým autem, rozváží. Už nepochovala, ne? Jo, no. Už se zase ožila. Že prej ne, že prej tam bude. Že prej nikam nepůjde. Nikam nepojde. Nikam nepojde. Tak my se nebojí, otočíme se tam a já pak teda, ty, co s Lábusem. Já potřebuji musím aspoň trošku se najít, otočit rychlosti a zatím musím doma. Sašenka na mě čeká, Sašenka, jo, na procházku. Jak roste? Obrovský, no já to nestíhám ani pořádně sledovat, když jsem furt v terénu, tyjo, musím pomaličku zbrzdit. No to musím, Maruško. Ej, včera, když já jsem úplně víš, co se děje, tak jsem okamžitě s Lábusem, pak jsme ho tam táhli, tyjo. To byl terén, ty kopce, díry, víš, Maruško? Tyjo, pojď, Rokine. No. Tyjo, tak jsem mají konzervován, jako losos dědečka Hříbečka, Rokine, pomalu. To jsem konzervován. Normálně lidé, kdy to viděl záchranko, se jako vypadalo vůbec dobře. Tak pojď Roky, počkej, pojď si vidět sám. Máš kapčo? Došel plyn, ježišmarja, no tak. Oheň! Maruško, rozdělej oheň! V kamnech! Na tom taky poleťák vařil. Ty, tak to mi normálně...
Říkám včera, já říkám, to je špatný, on taky, že úplně hotový. No tak já nevím teď. Já se nemohl hrát, tyjo, když fakt jako nemohl chodit. Já jsem volal, no. Ještě v odlaku jsem volal Maruške, že prýjem. No. A ona říkala, dobré, tak já tě počkám, já jsem byl ještě před koninem. Já tě myslel. Počkám na nádražu, alebo jdem no, tam. No. No, volím, ale já jsem ještě ani v Kolíně, nevadí, já jdem za labu, jsem na tě počkám na nádražu. A já jsem tam přišel, tam seděl, ale no. Ještě. No. Tam čekala. Tak mala, co s ním? Mala roky. No, roky on to. No, já říkám, do žádných krabin. Tyjo, tak to normálně jsem z toho úplně fakt... Sedí tam, jako pečeňanzi. No, co s ním jako? Naloží to a odvíz do toho, do karavanu. To víme tady. Co? No, to je takový jenom herecký, ten bordel. Hele, naloží to a odvíz do karavanu. Je to jeho karavan? Je. To si tam lehne, ne? Že to nebude na nádraží. To já bych ho tam dopravil do auta, já tam mám nějakou tu hadrost. A tam bych ho dopravil. To mě zatím napadá. Co myslíš? No jakože mi to napadá, víš, že to je jakoby karavan, ať se detáhne Moni do hotelu MTR. Už se nás milují. Tam jsem včera byl brutálos. Já jsem včera se zastavil až večer, co jsem všude oblítal, že jo. S brosečkem, úplně, ona dělala hrozný brikule. Tam rozházala, rozkopala jedlo. Tady bys viděl, ty, jak byla... To, no, povíš. Co jsem viděl na poslední, tak jsme tam hádali o tý dvě. No jo, tak to je zlo, chodící. Tě gadky a nící. No jo. Děkuji, no. Jo, tohle. No jo, a to je chodící zlo, jo. Fakt. No, já jsem ani někdo, že i někdo ani vidět, ale... No tak se mnou, půjdeme se podívat. Mě se na ně hodíme nějakou fintu, že třeba se dáš... Počkej, zase Libor si čekal, aspoň... Ne? Jo, až Libor tak žádný, že jdeš do Prahy. Že jdeš do Prahy, perfektní. Jestli mi dostal nádraží, že jdeš do Prahy, že tam máš byt, a že tam klidně... Na hotelu, já bývám na hotelu. Jo, taky řekni, ale aby to bylo takový výš, že třeba na byt, že tam teď, to je jedno si vymyslí. Pro nás třeba byt a že vlastně bys si vzal třeba na byt, jestli chce třeba na pár dní třeba. A uvidíme třeba, a Libor řekne, ne. A já, co ne? Počkej, se vychutnáme. Jo, že přijde teďkon. Pro ní. Perfektní, ty seš, tyjo, rejža. Robo je rejža, tyjo. No jak se máme, Robo? Povídej, no jsme se neviděli, tam si voláme takhle tu a tam, píšeme. Daří se. Bez Mony. Bez Mony. No, holky, moje holky mi odcházejí. Já vím, no, že to jsi nepsal. Pomáháš lidem, kteří to opravdu potřebují. To jo. To je pravda. A je pravda, jestli... To je pravda. To je pro Mony, no. Jo, to je dobro. Že jako řekneš, tady máš květinu, ty moje lásko. Ty dobytku. To je sranda, že to měl říct, ale není daleko od pravdy. Akorát se ti urazil dobytka. Ruky ne, pojď! Neblázni vás někde. Vždycky tady prohání takový ty zvířátka, co tady jsou. Vnitry je, já nevím, co tady všichni. A on je nechytne, víš, oni skočí do vody a on se zaplave. Tady seš. Jo. A on vždycky přijde, člověče, to já mám jako naučený, že on vždycky přijde, to je scénáři. Co za pytlo se tam? Jo, nějaký bordel jsme to sbíral, jo, tady byla taková brigáda vlastně. To říkala Monča, že přišlo 10 lidí, viděli Liborosa v kávočku a zase utekli pro něm co. Ale ona neví, že utekli před ní, těch 10 lidí. Já jsem zvědavý, já nevím. Jo, takže, jo, tamhle, pojď ty blázne, běží. Pojď blázne. Je blázen. Takže já teď jsem si hrál jako asi možná, já nevím, 3-4 dny jsem si hrál s dříbečkem. Mobil furt na zastávce, takže jsem ho monitoroval a tak dále. A dokonce byla jedna verze, člověče, Robo, že bude tady. No, to byla blbá verze tady, aby byl dříbeček, to byla verze, ty vole. To mě asi napadla kravina. A jenom celý spodmost dnes, ale... No tam prostě někdo mu ukradl nějaký kabát. Tam ukradl nějaký kabát, kámo někdo. Tam někdo ukradl nějaký kabát. A Robo, říkám to teď jenom tobě. Oni to pak lidi vyběví do stáků, tady to neříkej. Měl u sebe hodně peněz, příbeček. Hodně peněz. Naštěstí nikdo mu nevzal. Penízky jsou už tady. Dal mi je a já se budu starat o něj. A možná mu něco i seženu jako na bydlení, jo?
Ještě že tak, protože teď tam je tam docela pohyb, jak teď ve stanu, takže kdyby to zjistili, tak by ty peníze už asi zřejmě neměla. Tak okej, jak je mě? Ještě, já se ho přivážu. Podrž jenom tady na strženečku, já se možná až tady ke stomu, tady vydrží. Tam není rád, se bude přibližovat. Co to tady je? Kde? Tady? No, to si postavil to? Ještě, já tady přivážu k stomu. Já se přivážu, co to hrky? Hele, ten. No, jak se jmenuje? Lugren, tam má nějaký kočandu. Kočandu? Kočandu. Ty, ale Lugren se je silužený. Lugren má to kočandos. Nechám ho tady, prostě ať to moc naleze. Jo, rozkočandos, hele. No, kompletko. Tak kdo tady je? Jo, tak počkej, tak já se tady domluvím jenom. Jo, dobrý, tak běž na chviličku stáhnou. On si už akorát to, víš, Moni, přišel si, jo, stopni to, děkuji. Přišel si akorát za mě kuře, já to vezmu takhle, tak. To je mě kuřete? A Robo si přišel aktuálně, to řekne sám, pro koho? Pro koho si přišel? Mončo? Ona chrápe? Jo. Je v kávočku? Jo. Jak je to možný, z čeho? Z tvých zásob? Jo. Ty jsi dal zase? Jo. Aha. Nicméně, on si odveze dneska do Prahy. Úžas. Vy si všichni odvážíte, ty vole. No tak ale Robo si vezme, když byli spolu, to víš ne, že byli spolu? No vím. Může si odvezet do Prahy? Záleží na něco, řekne. No tak se ptáme se tebe. Co? Mě, zeptejte se jí. Může se, první se ptáme tebe. Může si odvezet do Prahy? Já ji prostě nepustím nikam. Koho? Ona stejně řekne, že nepojede. Ty ji nepustíš? Ne. Tak ti proč se na mě tak zlej? Když bude chtít, tak ať jede. Ty ji nepustíš? Ať jede. Aha. Ne. Kdy zaplatíme ty alíky? Příští rok. Aha. Pojď, Robo, zbuti. Ne, tak on si bere do Prahy, chápeš to, kámo? On je svéprávná, ty nemáš to porušili. Já taky ne. No. Ti to válí rádio. Jinak lábu se už zpátky na nádraží. Dobrý den. Takže já se vrátím dneska do karavanu. Dobrý den. Halo. Halo, halo. Musím zahýbat asi trošku dobu. Mackouško. Na dobrou noc, Macko z plíšu zpěvám vám, volaju ma. Macko Uško. Robo, jsi pro tebe přijel, Mončo. Chápeš to? Ale dosměšné Uško mám. Mončo, Robo jsi pro tebe přijel. Chápeš to? Ahojte. Mončo, Robo tě zve do Prahy. Má tam byt a teď jsi pro tebe přijel. Kolik máš bytu? Stačí a dva, ne? Má dva. Přijel jsi pro tebe a odvezl jsi... Že tady přišel se podívat. Co? Co ty děláš? Cože? Já se tebe neptám. Jo, Roba, aha, promiň. Přišel jsem si pro tebe. Protože teď na Lábu se vrátili do karavanu. Oni na nádraží už ho pustili, teď přijde do karavanu, já pro ně jedu. No. Takže on se tě odveze do Prahy. No. Robo. No. Robo, se táhneš, říkal. Ať otáhneš konečně. Jo. Teď to říkal Liboros, je to pravda Liboros? Je to pravda Liboros? On tak mluví a když tady... Ne, teď mi říkal, že otáhneš konečně, budeš pryč, tak teď pro tebe přijel. Mám jít pryč, jo? Jo, teď to říkal Liboros. Cože, Libore? Říkal jsi to, viď? Liboros říkal jsi to, ať otáhne? Tak ho slyšel, že bych řekl. Ne, počkej, jsi to říkal, že ať odejde pryč, že už nechceš, ne, nikdy. Co říkal? I včera. Všechno svádíte furt na mě. Ne, neříkal jsi, ať odejde? Její rozhodnutí a jo, vidíš, tak můžeš. No co chceš? Můžeš jít do bytu, Mončo, máš možnost jít do bytu. Vínko do bytu, mě jim bylo rozkazovat, kde mám být. No. Že máš časy pro mě? Vínko mám. Nohu pro tebe mám. Nohu. Nikdo tě nerozkazuje, ale on tě zve do bytu, chápeš to? Do. No Robo ne. Robo tě zve do bytu. Ne. Co? No. Můžeš jít do bytu. Nemusíš tady takhle válet a budeš zase v pohodě, budeš v bytě. V teple, v suchu. Vodka je nachystaná, Mončo, můžeme jet? Tak říkej Robo, já... Vodku, už tak jde do mordan to, co bylo, víš. Už takové byče nejsem. Já nevím, co bylo. Bylo špatně v bytě? S Robem? Ale starý se o to, ale že co bylo. Váňa, no, já se ptám, Váňa. Váňa. Co? Váňa. Váňa byla všechno? Nafukovačka, hrádek, copulation, to bylo hrádek. Perfektní.
Na Boraneč teda, no. Boraneč. No, tak co kecáš. Tak Boraneč. A za mnou všichni děti šli. Ale na Hradku jsme byli taky. Maneska. Na Hradku jsme byli taky. A chtěli mi auto být kvůli tobě. No, jsem jim dětě posílal. Tak co, jdeš robem? Pojď, já musím tady hrozný smrad, tady se nedá být. Tam je hrozný smrad. Tam hrozně smrdí nějaký stanky, já nevím proč. Víš, v tom. Já nevím, co mi bylo. Jo, tak tam nechoď ani. Nic, tak jsme tak, se rozhodli, protože já jdu pro Lábuse. Lábuse na nádraží půjde si zpátky do svého karavanu. Jedu, to je jeho. Já vím, když jo. Tak jestli víš, já pro ně zajedu. Oni ho mají pustili. Hele, oni ho pustili. Včera ho za záchranka, to víš, jo, Lábuse? Jo, Moskva, mrkvice. Já jsem volal záchranku. Ne, a oni ho pustili, že byli to jenom zánět. No to nebyla smrtvice. No, nohu mám, víš, jakoby, nohu. Je na nádraží, já nevím, co víš, jako, že tam teď sedí prej... Teď mi ho říkal Roba, jsme nevěděl, že je na nádraží. Tak ho jsem odvezl prostě, co jiného s ním. Co jiného? Jako do toho krytu tam jako ani nejde, ty vole. Já včera táhnu s tím chlapákem, víš, co to bylo, on je taky těžký. Aleši, no. Má tu bombu. Maruška asi po něj dojde. Ale veď Maruška tam bola, Maruška mu vyzvedla a Maruška léky. Tady, nevzme, víš co? Maruška mu vyzvedla léky a... Já ho jsem odvezl, no, jestli ho jsem nějak do kodrcám. No, zkus to. Já ho zkusím se do kodrcát. No, zkus to, no. Budeš ještě tady? No, jo. Tak tě tady potkám, Já jsem přijel prostě každopádně, no, buď to z Lábuse nebo bez Lábuse. Jo, když tak se tady hodně zmončou, jestli teda pojede. Zkus, no jasně. Když pojede, tak ji odvezeme, já mám čistý hadry. A já vlastně do Prahy tě hodím až tak za 2 hodiny, protože já tam mám cestu, no, takže bych vás tam hodil autem rovnou. No nevadí, já mám lístek koupený na celý den. Ale já bych zmončil za autem, no to se nemluvíme, jestli to je jedno. Ale do Prahy mám lístek koupený. Já se stavím, jdu pro toho Lábuse, jo? No ne, tak jdu pro Lábuse. Jdu pro Lábuse, ne? To se necháme na nádraží. Já vím, já jsem mu to říkal, jde domů. No, ty jo. Necháme na nádraží, víš? Nechám tady. Ale ještě můžeš mu tady říct. Madračku, od koho? Ode mě a od něho. Od tebe je pochcena. Ano, že tady včera spal u mě. Madračku nemám. Budete museli vysušit. Vašek. Nebo se prohoděj. Vezme si tam ta suchá čistá, jemu. No ne, když jste mu ji pochcali. Já tam budu spát dneska. No tak myště tam nepochcali, jste mu ji pochcali. A včera tady spal i před včírem, ne? Kdo? Libor. Ty jsi tam spál? Jo. Aha. No tak uděláme to tak, že on spoje spát sem, prohodíme se. Ne, sem. To je moje chalupka, ty jsi mi postavil. Když jsi tam spal, pochcel jsi mu to? Ano, tam na kraj, tam. Musí někde spát, ne? Je to jeho, že jo? Je to jeho. No ne? Tak buď to se projde, matrace, když jsou pochcený, když jsi spíš zase s Mončou. No, to asi neukecáš, tady je zase láska. Ale přijedu, jo? 100% přijdu. Přijdu, jo? Taká láska, já si nic nemám, pochopíš. Je to láska? Co si o tom myslíš, Mončo? Já jsem pochcel na bok, já jsem všechno pochcený. Jo, Mončo? Hm? No, co to je? Voilà, voilà.